Dámy a pánové, dneska se pokusíme z člověka stát tím nejlepším autem v celém GTAčku. A pokud i ty bys si chtěl v garáži parkovat tohleto neskutečné lapo, rozhodně tady dej like. Tak pojď, raz, výborně, a dva. Wow! Hele, myslím si, že tady ta činka by stačila, jako by zajímalo, s čím se vlastně tady teď živím. Tak doba je zlá a pro Simeona zase krademe zpátky auta. A dneska máme zálusk na jedno velmi speciální. Kamo, můžeme se na to vrhnout? Jasný, Franku, za rohem stojí naše oběť. Počkáme si, až vyjede na cestu a přepadneme ho. Jdeme se podívat, mělo by to být tady někde za rohem. A ty kráso, to je náš cíl, jo. Dámy a pánové, to je velmi žavý auto, vypadá to na nějaký. Ale ne, počkej, on už jede. Sakra, sakra, sakra. Rychle, na cestu, laváre. Musíme ho hlavně dohnat, kamel, tamhle rovně. No, zatím se nám to teda nedaří úplně podle představ. Auto nám jak si ujíždí, ale jestli tohle to získáme, tak už si můžeme koupit ten vysněný barák. Ok, hele, takže borce jsme dohnali a teď je nejvyšší čas se podívat, kdo to řídí. Ono nás už musí vědět, nebo já nevím proč, jinak jede jak totální blázen. A kamo, ono bude docela těžký ho ještě dohnat, tak pojď. Hele, nebraň se vůbec tomu, jenom si vezmeme tvoje auto a pojedeme, ale dáma parve, tam nikdo nesedí. Tam normálně vůbec nikdo není v tom autě. Otázka zní, jak máme zastavit ale auto, ve kterém prostě nikdo nesedí. Tak to je opravdu jako zvláštní situace. Budeme ho prostě sledovat, jednou mu musí dojít benzín. Dáma parve, vypadá to, že jede na molo, takže tam bude asi konečná cesta. Parchante jede normálně, on nám tady chce ujet furt. Lamare, jaký je plán? Prostě mu to auto vezmeme, nebudeme se s tím párat, ne? Velmi inteligentní nápad, i kam zmizel. Vidíte ho někde? Jo, hele, tamhle vzadu. Ale, bacha, někdo po nás cílí. Naštěstí jsem si sebou vzal zbraně, ale... Jo, tady, ty kráso. Ty parchante, vidím správně, anebo je to Tony Stark? Co se tady zase děje? Tak ale pojď k zemi, pojď. Výborně, hele, dostali jsme Tonyho Starka. Co, je to bezpečný? Jo, vypadá to, že je to v pohodě. Tak hele, Tonyho Starka máme tady na zemi, ale jdem se podívat na to auto. Kamo, proč to auto je najednou bílé? Lamare, jakou mělo to auto, prosím tě, barvu předtím? Vsadil bych se, že bylo modrý. Zkoušel jsem se do něj dostat, ale je zamčený. No, dámy a pánové, nejsem si úplně jistý. Jestli se do něj nedá dostat, tak sice mi to trhá jako srdce, jo, srdíčko, ale budeme tady muset trošku prodíravit sklo a teď už by to mělo snad jít. Tak výborně usedneme. Wow, proč se mi sakra změnila barva a... Tak zajedeme tady k Lamárovi a promluvíme si s ním, ale kamo, já nemůžu z toho auta vystoupit. Co se to děje? Cítím něco fakt jako divného. Ne, co se to sakra... Podívejte se na to, dáma parve, my jsme normálně... Auto? Lamare, jako tohle to vůbec není dobrý, jo? Co s tím sakra mám dělat? Podívej se, teď jsem auto. Jak jako nemáš si co dělat? Je to úplně skvělý. Nechtěl jsi být vždycky auto? Ne, nechtěl jsem být vždycky auto, protože, jakoby, podívej se na mě. No, dobře. Zajedeme za Simeonem a ten nám určitě poradí, co s tím. No, ty máš teda nápady, tak klidně zajedeme za Simeonem, ale já zkusím nejdřív jak... OK, dám a pánové, takže nejspíš máme i special schopnosti tady jim pušovat lidi pryč. Ty se mnou chceš fajtovat, tak pojď, boom. Začíná se mi to docela líbit. Rychle běžíme za Simeonem a uvidíme, co nám řekne víc, protože tohle to jakoby není úplně normální. Mimochodem, dáma pánové, zjistil jsem, že máme dokonce special skok. Prosím, Simeone, já mám tady takový trošku jako problém, jak vidíš, nevypadám úplně normálně. Měl si na to myslet dřív, než jsi ukradl auto Tonyho Starkovi. Už jsou tady pro tebe. Počkej, jak jsou tady pro mě? Ty krásno, podívejte se na to, dáma pánové. Přijelo si pro mě tady nějaký obrovský auto. No, dostali jsme se do trošku větších problémů, než jsem očekával. Ale co teď? Já prostě takhle nechci skončit. Simeone, prosím tě, tak co mám dělat? Udělal jsi velkou chybu, chlapče. Zavolal jsem Tonyho Starka a ten jedinej ti dokáže pomoct. Nasedni do auta a počkej, až si pro tebe přijedu. Je určitě dobrý nápad nasedat k lidem, který mají na hlavě nějakou GoPro kameru a... Právě teď se mě snažil zabít, jo? Není to... No dobře, no, tak já nasednu do tady toho auta. Doufám, že mě nechceš prodat na díly. O, ale no tak, kde to sakra jsem? A je Tony Stark už tady před náma. A snaží se nám, já nevím, tady zapájkovat tuhletu klec, ve který jsme. Co po mně chceš? Ukradl si auto, který byl můj nejnovější projekt a teď už se nedá nic dělat a v proměně musíme pokračovat. Provedu tě výcvikem a jestli to zvládneš, staneš se nejlepším autem na světě. Já nevím, jestli úplně chci být tvůj projekt, každopádně podívejte se nám, pánové, oni mi nechali všechny zbraně. Co kdyby se tady zkusili proskočit? Yes, podívejte se na to, dáma pánové, krásně se nám to povedlo. Dokázali jsme proskočit ven. No. Já si jen tak nedám, jo. Nechci se proměnit na kusy plastů a kovů, tak... A teď už nám zbývá jenom Tony Stark. Ale ne, co to...
Co se to děje, dáma parve, sledujte to. Mám takový pocit, že náš pokus o útěk se úplně nepovedl. Prosím tě, dostaň mě už odsaď pryč. Zdravím, jsem asistent Tonyho Starka, říká vám to naposled. Projděte testem a udělá z vás to nejlepší, co může. Ok, tak jo, pojďme na to, dáma parve, takže tady máme překonat překážky. Já si myslím, že máme hlavně ten special jump, takže opatrně, opatrně, opatrně. Vládli jsme to nádherně. První výzva je za náma, teď se jdeme tady podívat, co je tady dál. Ok, takže... Hádám, že máme prostě skočit jenom dolů. Ne. Opatrně, opatrně. Jo, krásný. Samozřejmě, nejsme už obyčejný člověk, takže tyhle ty výzvy by pro nás měly být naprosto jednoduchý. To zkusíme teda na motorce, no. Jestli se to nepovede, tak samozřejmě máme záložní plán, který by mohl taky být a... Yes, boom, krásný. Sice asi nebylo úplně tak, jak si to představoval, ale... Hop. A výborně, i takhle se můžeme dostat dolů. Krásně skočíme dolů. Jsme v cíli, si myslím, ne? Jo, yes, máme tady další fázi a konečně jsme se dostali na auto, takže už nejsme člověk, ale jsme nějaký jako začátečnický auto. Ale máme tady obrovskou překážku v podobě mostu ze skla. Já se zkusím nějak totálně rozjet a pojedeme to vyřešit. Tak. Výborně, kamo, to se úplně nepovedlo, ajejejeje. Jakým způsobem to zvládneme, to teda vůbec netuším, ale prostě zkusíme to, hele, na blind, jo. Dokud to nepřejedeme, tak se nedokážeme dostat na lepší auto, ale, no tak tohle to je nádherný pokus. Já to teda zkusím, takhle s Franklinovou abilitkou. Tak pojď. Těsný. Když to nejde po dobrém, tak to prostě bude muset jít trošku nelegální cestou a to je, prosím vás, tady se pořádně rozjet, přeskočit celý tenhle ten most, jo. To je jediná varianta, která mě teď napadá, protože sledujte to, ty kráso, ale to ani nepřeskočíme. Ne, dáma pánové, tentokrát to ale už opravdu musíme zvládnout a doufám, že se to povede. Prosím. Hop. Yes. Kámo. Tak to bylo, no, neřekl bych těsný, jo, trošku jsem si zničil tady svoje auto, ale vypadá to, že jsme to splnili. Wow, ok, podívejte se na to, teď máme nějakou speciální verzi tady toho lamba a máme obr... Kámo, ale podívejte se, počkej, zkusíme to tady na toho týpka, kámo, jeho to totálně zmordovalo, sledujte to. Ty kráso, pojď, zmordujeme ho ještě, ale hele, furt žije jako ten týpek, to nechápu. Jak jako můžeš po tady tý obrovský pile neustále si stávat na nohy? Co je tohle za zvuk? Prvníma dvěma zkouškama si prošel, teď tě čeká poslední závěrečná, po který získáš svoje nejlepší auto. Právě teď se tady sjeli všechny možný auta. Bacha, ten týpek za náma, nevím, jo, hele, už jsme odstartovali, takže jedeme a naším úkolem je teda všechny porazit, takže hele, nebude to těžký, protože kámo, ale jak my ho můžeme totálně zničit, to si ze mě děláš srandu. Bacha, musíme si hlavně dávat bacha na ty výbušniny cestou. Jo, co s tím letím, prostě to zkusíme projet a wow. jedem, boom, no nádherný, krásný a jo, dobrý, hele, jedeme správně, jsou tam bomby, těsně jsme se jim vyhli. A teď pokud se nepletu, tak už jenom tady nahoru. Cíl před náma a teď jsme právě projeli. Výborně, dáme pánové. Morku kostí cítím, že máme tady nějakou transformaci. A je to tak, dáme pánové, máme tady úplně to nejlepší auto. Podívejte se, Blesk McQueen. To slovo blesk tam je 100% zaslouženě, protože jako tohleto auto, sledujte to. Kolik dokážeme vyhnat? Ono, teda... Docela blbě zatáčí, každopádně 3 kila. A když už máme takový auto, musíme zkusit skok přes Alamosí. Je to taková podle mě zkouška dospělosti pro každý super auto. Trošku to nabustíme a teď si myslím, že je úplně ideální rychlost na to přeskočit celý Alamosí, prosím. Ježíš, to bude hrozně těsný. To bude jako extrémně těsný, jestli to zvládneme. Ne. Hele, jedeme. Furt jede to naše auto a zvládli jsme to. Nádherně, dáme pánové. Já doufám, že se vám dnešní video líbil. Pokud ano, zanechte ten like, mějte se krásně a čau.